Módní přehlídka v Dolních Bojanovicích, tak to byste možná zde ve folklorní obci nečekali, ale pravdou je, že tady je to tradicí v rámci zahrádkářských dní. Můžete se těšit na dětičky, můžete se těšit na krásné modelky z Dolních Bojanovic a taky na vtipné scénky. Pojďte se na to podívat. Přecházíme do sálu kulturního domu v Dolních Bojanovicích a zase vypadá jinak. Uprostřed sálu je molo a všude kolem nádherná výzdoba místních zahrádkářů a jejich nejlepších výpěstků, až oči přechází. Co se tady událo? Právě jsme na 15. ročníku zahrádkářských dnů a v rámci toho právě teď proběhla 10. módní přehlídka. Spojit zahrádkářské dny a módní show je tak trošku, moc to nejde k sobě, takže čím to byl nápad a jak to vzniklo vůbec celé? Nápad byl zahrádkářky dlouholeté Karly Michalovičové. Ona došla s myšlenkou, že móda, květiny a zahrádkáři k sobě patří. No a tehdy jsme udělali první módní přehlídku. Ta přehlídka byla v takovém trošku jiném duchu. Byly to modely, které už vyšly z módy, ale my jsme je předělávali, vlastníma rukama jsme tvořili, hlavně teda Kája tam vytvořila různé výšivky květinové na ty šaty, různě je přešila, bylo to perfektní a tehdy nás to začalo strašně bavit, takže jsme pokračovali už v trochu jiném duchu, ale ta myšlenka byla její. Od té chvíle to každý rok pořadatelé posouvají dále a dále, aby byl program i modely stále atraktivní. Jaké modely se předváděly letos? Dneska tu byl místní obchod Boteko, pak tady byla Petra Móda z Břeclavi a butik Ečitante z Brna. No a aby jsme nezapomněli, Caparti z Hodonína, dětská móda. Kdo je pořadatelem tady té módní přehlídky a zahrádkářských dní Dolní Bojanovici? Zahrádkářské dny pořádá Český svaz zahrádkářů tady místní z Dolních Bojanovic a tu přehlídku vlastně spolupořádáme s nima. Organizátorem je pořád Český zahrádkářský svaz. Je tady nádherná výzdoba, takže kdo se o ní zasloužil? Tak to byly skutečné zahrádkářky. Dělají to každý rok, aranžují velmi obětavě, na tom tráví od čtvrtku vlastně nějaký čas, sbírají věci od místních zahrádkářů, sadařů, takže spousta práce. Čech na čest. Celým bezvadným odpolednem provázeli Andrea Červenková a Kamila Košutková a lidé se opravdu nenudili. Program byl pojat velmi elegantně, ale přitom i velmi vtipně. Ženy se střídaly na předváděcí mole v několika blocích, proložených také zajímavým doprovodným programem. V programu vystoupili speciální hosté Adina Mandlová a Oldřich Nový, doprovázeni samozřejmě speciálním klavíristou. Dál jsme tady měli Ztracené klůče, kteří hudebně doprovodili naši přehlídku a jinak samozřejmě modelky a modelčata. Některé z těch modelek s námi jsou už celých těch 10 let, jo, že třeba vynechali jenom proto, že byly těhotné nebo že nemocné nebo někde odjeté, ale fakt jako byly nám věrné. A pak jsou tady nějaké nové holky, které jsme vzali na doporučení nebo že se nám sami přihlásili a pak jsou tu takové, které musíme ukecávat, protože se nám líbí a rádi bychom je tady viděli. Měli jsme tu čest se speciálními hosty i promluvit. Byli jimi hosté z minulého století a také hosté budoucnosti. Můžete se nám představit? Já jsem Oldřich Nový, prosím. Adina Mandlová. Rachmaninov. Já bych se zeptala, pane Oldřichu, jak hodnotíte současnou módu? No, byl jsem velmi zaskočen. Já musím říct, že jsem si nepředstavoval, že uvidím dívky v pracovních kalhotech s množstvím děr. Tak jsem moc rád, že jsem našel svou dívku v šedém, která vypadá velmi krásně, elegantně, smíchl dob mládí. Adinka Mandlová. Ztratené klíče a vymyslel to Matouš.
A čím jsi se inspiroval, Matouš? Vlastně my jsme dva takový ztratění hudebníci, protože cymbál, saxofon to k sobě moc nesedí, nikde jsem to ještě tak moc neviděl. A proto ztratěné a klíče, protože odemykáme novou éru, nový styl hudby. Vy jste vlastně z Dolních Bujanovic, prošli jste základní uměleckou školou tady? Ano, ještě jakože jsme na některé nástroje, ale některé už máme za sebou. Jinak vám to strašně krásně ladilo teda. A můžu se zeptat, vy do toho vnášíte vlastně něco takového, jako zahrát Bruno Marse na cymbál? Jak to bylo složité, nebo koho to napadlo? Napadlo to nás oba, že bychom mohli zakomponovat moderno na cymbál, protože všichni tady v okolí jsou zvyklí, že cymbál doprovází lidové písničky a proto jsme se rozhodli, že uděláme solo moderna na cymbál. Čeho byste jednou v životě chtěli dosáhnout? Tak rozhodně úspěchu v nějaké té hudbě, trošku se jako být vidět v tomto a posunout to jako dál. Velmi roztomilé bylo i předvádění modelu malými modelčaty, to všem vykouzlilo úsměv na tváři. Na závěr bych ráda poděkovala všem zahrádkářům, kteří se podíleli na přípravě nejenom té výstavy, ale kteří pomáhali i s módní přehlídkou. Je to strašná spousta práce pro všechny ty lidi a v zákulisí se nás pohybuje opravdu desítky a moc jim děkuju, že to každý rok s náma znovu a znovu vydrží a jdou do toho. Děkuju. Opravdu nádherná práce celého týmu, nádherné i zábavné odpoledne. To se pak jeden nemůže s pódiem rozloučit.